držím myšlenku, takže ne. No vidíš, to mě tam řekneš rovna. Jo, to bude taky dobrá věc. Moča stolici. Už jdeš? Dobrý, tak už startuje velká cena, jo? Tak výborně, máme prvního závodníka tady. Pavle, na co čekáš? Ještě chvíli, manželka nestíhne. A kola už máš připravený? Ano. Ty vole, to jsou... A už je tady. Už je tady paní, dobrý den. Kam jdete? Jdem na to. Na co? Do stěny. Do stěny? Do jaké stěny? Na cyklistické. Jo, aha. Bobe, co tam máš prosím tě v tom batou? Vypadalo to hrozně těžký. Kurva padák, tady jsou takový kopce, že občas musíš zatáhnout za šňůrku, abys to ubrzdil. Aha, tak to je dobrý, to je dobrý, to je dobrý. KTM padák. Co tady? Ne, já nemám opuštěnou dušu. Jak nemáš opuštěnou dušu? Tak to odpust, udělej. Výdech. Kolik máš baterku dneska? Mně se to leskne nějak. No 100%, tady na vrchu. No vidíš to, tak to by ti mohlo dneska vyjít, co? Uvidíme. Připravená? Krásný den, ano, těšíme se. Výborně. Co tady, připravený? Den, já jsem připraven úplně na všechno. Materka taky nabitá? Já jsem nabitej. Úplně. Nula, já vidím nula, ale. Právě. Tak to je v prdeli. Já jdu za svý, já jenom fintím. Tady? Já mám strašný strach. Z čeho? Já nevím. Vidíš, že jenom na kole? No. Právě. Co tady, hlavní šéf? Nachystaný baterka? Baterka taky nula, výborně. Naladěno? Přišel na to. Na co? Jak má vypnout? Jak se máže denní počítač? Už no, výborně. Už máme klapka, střih. Máme tady prvního závodníka. Výborně. Máme tady druhého závodníka. Tak se děje pěkně. Ahoj. Další tady vyjíždí. Ahoj. Ahoj. Čau. Čau. Já ručím dál, ať jsou hezčí záběry. Dalšího. Zdar. Šlápni do toho, počkej, to rameno. Počkej, já musím běžet s tebou. Jedno rameno. Druhé rameno. Mám to. Super, díky, čau. Baka jede auto. Zdar. Zdar. Tak tady bydlíme. Tady někdo nechal otevřeno. Já vím, jo, tam, vy bydlíte ještě. Ano. Vy jedete něco jiného. My jedeme to stejně, ale autem. Tak už odjeli. My si tady relaxujeme. Jirka už má plán cesty. Takže jaký je ten plán, Jirko? Pojedeme cestou, ne cestou. Kolik kilometrů? 133, 136. Krásný. Třeba. Krásný. Dobře, pěkný. Jo. Počasí nám přeje. Hopsahaj se do Brandejsa. Tak stroje připravený. Zase my připravení. Druhý je nachystaný tady. A doufám, že než přijedeme, tak se nám ohřeje bazének. Aby jsme mohli šupnout do vody, protože ráno to mělo 17 stupňů. To nebylo ono. Doufám, že se to ohřeje tak na 20 aspoň. No a výhled je famózní. Takže tohle nás bude čekat odpoledne. Blbý je, co tady začali stavět. To je teda hrozná škoda. Tak jedem. Tady hezky zaparkovali. Jdeme se podívat někam, kde zatím nejsou žádní turisti. A jmenuje se to
Grožňan. Meníček, sýreček. Krásné je to tu. Ženo má, nestratila se z mi. Kde jsou? Zas jako vítr? Je, to je krásný, dívej se ty skleničky. Je pěkný, že? Ne. Jsem úplně pomalej. Jde, to je výhled. Jirka jde pomalu taky. Tak těžko někam je. No právě. Kaž. Ale ty kamenné budovy doma nemáme takový. Takový krásný lodičky tady. A jestli tady baronga učají. Teď jsme dorazili, tak bychom si dali vodu a jeli bychom. Nebo vy už jste po kávě? Tak prostě tady to vyšší zkratku, tam taková zkratku. Takže jsme v Motovůnu a je tady takový krásný náměstíčko, kavárna, která má skoro všechny stoly obsazeny a ty, které jsou volné, tak jsou na slunku. Tak se jdeme projít. Jitě, jdeme rovně nebo doprava? Jdeme rovně nebo doprava nebo doleva? Jo, ty se navíguješ, aha. Já se dívám, kde jsme. A kde jsme? No, já to vůbec netuším. Aha. Ano. Na večer.
To je pravda. Benáčané normálně jezdí na Vespách. Přesně tak. Já jsem se díval, možná i na film Vespa. Možná i Marcus Aurelius jezdil na Vespě. Akorát měla dvě kola vedle sebe, neměla za sebou, že? Že Marcus Aurelius měl kadživu, anebo tu druhou, co má Bob. Aprilku. Ne, on měl kola vedle sebe a měl jenom jednoho koně. Maximálně ten motor, možná dva, nevím. Jeden, dva koně, no. Jeden, dva koně měla ta motorka, že? Ne, to je konec Istrie, ten obzor. A nějak se to jmenuje. Ano, Grieci, zatím je Rijeka. My jsme tak daleko od našich motorek, já je vidím. Tam za tím hřbitovem. Tady máme motorky. Tyjo, my jsme daleko. Jirko, jak to, že tady jede auto? Je to možný. Ale ono by to asi i dost klouzalo na těch kostkách tady, ty naše motorky. Ne? A hezký uličky. Ano, Laníš. Laníš. Laníže tady, paní, no. To je tady Istrie na to známá, na ty Laníže. Pěkný tam proti a...
46 a nebo toto. Nebo tam to já nevím. Tak to znám. Jsme to jako ty. Tady nejsem čísla, že? Díla Marko. Takhle jsme si tady hezky zaparkovali v takovým romantickým místě. Takhle si tady dáváme, nebo dali jsme si už kafičko a zmrzlinku. Spokojení? Plná napapanej? Plná bříška. No ale máš ho nějaký kulatý takový? No, taky spokojená. Jakou jsi měla zmrzlinu? Sorbet, lesní směs. A ty jsi měla jakou zmrzlinu? Citronkovou, jako vždy. A já jsem měl jakou zmrzlinu? Nevím, už jsem to zapomněl. A to je dobrá. A platil to Tom, tak je to taky dobrý, jo. Tam ještě Jirko pojedem. Domů, domů jedeme. Jedem pro to víno. Ne, no, můžem vzít víno, no, můžem. Ale tak jo. Určitě ráda.
tak. Vidí zábydlo. Děvčata, odkud jste?